Dobrý den, mé jméno je Tomáš Batěk a toto je prezentace mé semestrální práce v předmětu BMGA v zimním semestru 2020. Jako téma jsem si vybral vozidlo Tesla Cybertruck, protože mi přijde zajímavé a myslel jsem si, že by mohlo být jednodušší modelovat. Bitmapu jsem tvořil v programu Adobe Photoshop. Když jsem se stavil na fitu, abych tam udělal nějaké fotky, které budu moct použít pro svůj retuš, tak zrovna pršelo a bylo mokro, takže jsem se musel při retuši snažit i o odraz auta na zemi. Jako vlivy vnějšího prostředí jsem přidal vycházející světlo z předního světlometu a koleje od pneumatik na zemi. Nakonec jsem se pokusil vhodně vložit vlastní postavu. Vektorizace obtahem byla u tohoto vozidla poměrně jednoduchá. Vzal jsem původní fotku a postupně obtahoval všechny rysy vozidla, než vznikl výsledek. Poslední část semestrální práce byla nejnáročnější, nejen třeba kvůli tomu, že jsem s Blenderem nikdy dosud nedělal. Naštěstí jsem se s pomocí internetu pokusil naučit vše, co jsem k modelování tohoto vozidla potřeboval. Potom, co jsem vytvořil základní tvar vozidla o jeho skutečných rozměrech, tak jsem auto rozřízl a modeloval jen polovinu. Zatímco druhou polovinu jsem si nechal nazrcadlit. Kola jsem si nemodeloval sám, ale použil jsem již vymodelovaná z internetu. Výsledný render vypadal tedy takto. Pro zakomponování své postavy do renderu jsem použil stejné materiály jako u první části práce.